Kesinlikle güzel. A jak vidíte, už tam to funguje. To je už třetí díl Minecraftu. To je... Příští díl asi bude až pak. Logicky, konečně to slyšel. Vidíte, už mám uhel, kvůli tomu dřevo a tak. Potřebuji. Tady to ještě. To rychle dláno, že to je to. Tady budeme mít takový asi domek. Do toho ostrůvku, jak jsem vám říkal minule. Tam ještě dojdeme až pak, protože teď fakt nemáme na to čas. Budeme všechno dodělat, všechno udělat. Už mám taky trošku velký zkušenosti. Není důležitý celkem. A jak asi vidíme, tam je nějaký ostrůvek. Asi. Vlastně nevím. Další ostrůvky. Tak hraje to poprvý. A celkem mi to se daří, víte? To pak opravíme. Nedávno jsem viděl jeden díl. Jeden kluk chtěl udělat tady ten ostrůvek, hrál to poprvé, chtěl to ukázat, tak se to hraje. Zkazal to tím, že spadnul do lávy. Je měl spadnout fakt na lávě. Říkám, že abyste neštípali, dělali to všechno opatrně. Takže pak fakt nebudu s tím vám poradit, protože nejsem profesionál. Třetí díl, čtvrtý díl asi vyjde taky krátký, protože nechci to dělat fakt dlouhý, protože mě jeden člověk dal radu. Když to jako fakt věřím, že by mi fakt dali takovou špatnou radu. Takže čím kratší video, tím lepší je. Takže budeme dělat celkem dobrý videa, ale krátký. Že... dělám tady to sem. Dám. Já už musím končit, tak všem zdar. Dneska jsem ukázal tři díly. Teda ne dneska. Dneska jsem ukázal třetí díl. Všem štěstí, hrajte Minecraft. Kde to můžete stáhnout, ten Skyblock. Já vám ukážu. Bude to napsáno pod videem. S vám byl Snika, pište, všechno posílejte. Jste s náma, dávejte odběry, lajky a koukejte se na nás.